Zdravím vás, přátelé. Víte, kolik živých tvorů obývá naši planetu? Podle nejnovějších odhadů žije na planetě Zemi asi 8,7 milionů druhů. Avšak většina z nich teprve čeká na objevení, popsání a katalogizaci. Z nejrůznějších koutů naší planety dostáváme zprávy o tom, že se lidé setkávají s dosud neznámými tvory. Existují tedy na Zemi suchozemští živočichové, kteří se před lidskými zraky důmyslně skrývají. Tyto záběry byly pořízeny před 7 lety v Národním parku Serra dos Orgaos, který se nachází v pralese na jihovýchodě Brazílie. Pomocí fotopasti byla pořízena fotografie tohoto podivného živočicha. Vědci dlouho nemohli uvěřit pravosti těchto snímků, protože něco takového považovali za nemožné. Co je to za bílé zvíře? O několik let později, v roce 2018, v časopise Cat News, byl publikován článek, který potvrdil, že tyto fotografie jsou pravé a zachytili vůbec první potvrzený případ leucismu u volně žijící pumy. Pumy obecně vykazují jen velmi malé rozdíly ve zbarvení srsti. Jsou to jediné americké kočkovité šelmy, které mají jednotné zbarvení. Dospělé pumy mají šedohnědou až hnědožlutou barvu, přičemž břicho je o něco světlejší než hřbet. Obecně zbarvení pum připomíná zbarvení jejich hlavní kořisti, jelenovitých. Pumy mívají světlejší skvrny na hrudi, hrdle a břiše. Černé skvrny na čenichu, tmavší uši a černou špičku ocasu. Pumy z tropických oblastí jsou menší a srst mají načervenalou, zatímco pumy ze severních oblastí mají šedé odstíny. Co se týče pumy na fotografii, byla nezvykle bílá. A to nikdo předtím nespatřil. Jak jsme tedy již zmínili, vědci jsou přesvědčeni, že se jedná o leucismus. Jde o mutaci, kdy zcela chybí pigmentové buňky po celém povrchu těla. Projevuje se to bílou, světlou nebo skvrnitou srstí, peřím, šupinami nebo kůží, avšak nikdy nezasahuje oči. Leucismus je vyvolán určitými geny, které způsobují, že povrch těla živočicha, nebo jeho část, je zbavena buněk schopných produkovat pigment. Podle National Geographic jsou geneticky podmíněné odchylky zbarvení, jako je albinismus a leucismus, u kočkovitých šelem poměrně časté. Avšak co se týče pum, tyto vady nikdy nebyly zaznamenány. Jedním z nejzřetelnějších rozdílů mezi leucismem a albinismem je pigmentace očí. Albíni vykazují nedostatek melaninu v duhovce, zatímco oči jedinců s leucismem mají běžné zbarvení. Fotografie ukazují, jak je to neobvyklý jev. Jsou to vskutku pozoruhodné záběry, řekl Luke Hunter, výkonný ředitel programu Big Cats pod správou National Geographic. Po pořízení fotografií vědci doufali, že se jim podaří brazilskou pumu odchytit a prozkoumat její geny. Cecil Cronenberger da Faria, environmentální analytička z Národního parku, kde byla kočka spatřena, však oznámila, že podruhé bílou pumu už nikdo nespatřil. Sledování pomocí fotopastí bylo obnoveno v loňském roce, ale stále nemáme žádné nové údaje o tomto zvířeti ani o jiných nezvykle zbarvených pumách, sdělil National Geographic. Není tedy jasné, kolik dalších živočichů se úspěšně skrývá před lidskými zraky. Bílé pumě se to povedlo na jedničku. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like a nezapomeňte video sdílet se svými přáteli. Brzy na viděnou.